Fortius česky dráhy, lidí R17, ze směru. Fortius česky dráhy, lidí R17, ze pravidelný odjezd 18 hodin 42 minuty.
Thank you.
výhradně podchodů. Žádáme cestující, aby přes koleje nepřecházeli a používali výhradně podchodů. Žádáme cestující, aby přes koleje nepřecházeli a používali výhradně podchodů. Žádáme cestující, aby přes koleje nepřecházeli a používali výhradně podchodů. Osobní vlak číslo 2018 společnosti České dráhy Líky S8. Thank you.